K divadlu měl sklon již od dětství. Zpíval také v dětském sboru. Hned po válce hrál v Pražském divadle pro mládež Míly Melánové, dnešní Akropolis. 1946 až 1948. Dětské divadlo. V roce 1953 pak absolvoval Damu u profesoru Miloše Nedbala, Otomara Krejči a Radovana Lukavského. V ročníku studoval například s Petrem Haničincem, Vlastimilem Haškem, Josefem Zímou a Janou Štěpánkovou. V roce 1980 obdržel titul Zasloužilý umělec a v roce 1998 v Přelouči převzal cenu Františka Filipovského za celoživotní mistrovství v oblasti dabingu. Díky jeho roli majora Zemana, 30 případů majora Zemana, si řada lidí myslí, že byl aktivním komunistou. O jeho politickém přesvědčení za totality se dnes dá pouze diskutovat. Faktem však zůstává, že do KSČ nikdy nestoupil.